Dobrý večer, vážení diváci, vítejte ve VIP světě. Což celkem lehce, nečekaně a velmi překvapivě se stal nejsledovanější pořad televize Barandov, tedy náš VIP svět, protože vás drby baví. Tak a drby, no to nejsou jenom drby, to jsou zprávy ze světa známých osobností. To je na celém světě stejný. Lidi mají rádi celebrity čtou si a poslouchají a dívají se na pořady, které jsou o celebritách, což je jeden z nich. Přiznejme si se vší skromností ten nejlepší. A začněme stálicí. Fanda Janeček. Fanda Janeček je uh, člověk, který si o sobě myslí, že je král českého showbiznisu. Co myslí? On je o tom přesvědčený a taky to píše. A já o něj začal mít strach. Fanda Janeček je prapodivná postava normalizačního umění. Proslavil se krokama Františka Janečka a svýma kontaktama s komunistama, aby ten jeho cirkus mohl fungovat. Takhle to za socialismu fungovalo, takhle to běhalo. Byly různý cirkusy, který, si, si říkali kapelníci, ty měli pod sebou různý umělce a neměli moc konkurence, protože komunisti aha, UVKSČ a ty různé kulturní odbory a tak dále museli schválit, kdo bude vystupovat, kdo bude v televizi a tak. A ten, kdo si to uměl obšlapat a zařídit, tak byl úspěšný. Ten, kdo si to obšlapat neuměl, tak úspěšný nebyl. Jestli hráli dobře, nehráli dobře, zpívali dobře nebo nespívali dobře, to je celkem jedno. Marta Kubišová vystupovat nemohla, Fanda Janeček vystupovat mohl, Josef Melen. Pavel Horňák, Markéta Muchová a takovýhle umělci ty byli úspěšní, zatímco Marta Kubišová ne. Takhle, na obranu Fandy Janečka je potřeba říct, že on eh, tvrdí, eh, že nevěděl, že jsou nějaký disidenti. No, nevěděl, že jsou dizidenti. Tak. A teď jsem o něj začal. Eh, ne, tak to, ne, že nevěděl, že jsou disidenti, to je prostě lež jako věž. Ostatně jako většina věcí, který Fanda Janeček říká, já jsem o něj začal mít strach. On přeměl COVID. Nebylo o něm slyšet. Dělal takový ty svý bizarní konkurzy na muzikály, kam chodili lidi. On tam zve bulvární novináře a dělá ze sebe teda krále šedského showbiznisu. A nic. Teď ticho. Dělal nějaký ten konkurs a nic moc se neptal, nepsalo. Nic. Nikoho už nezajímá. Říkal jsem si, Ježíš, hlavně, aby se mu něco nestalo. Ha, a nestalo. Je to dobrý. Včera poslal další žalobu a píše tam zajímavou věc. Prosím vás, Fanda Janeček, respektive jeho právní zástupce Judr Kříž, Kříž a partneři, píše zajímavou věc. Že Fanda Janeček si dlouhodobě buduje pozici krále českého showbiznisu a dobrý jméno. A každý, kdo o něm řekne něco špatného, mu škodí protože by mohl narušit jeho vztah se zahraničníma producentama muzikálů, jo, který on produkuje v pronajatým divadle od města, on ne, není majitelem divadla, on to má pronajatý a tam produkuje zahraniční muzikály a kupuje si na to licence. A když o něm budete něco špatného psát o Fandovi Janečkovi, tak můžete narušit jeho vztah s majitelema těch muzikálů, protože oni mu tu licenci už nedají. Jo, oni řeknou, hele, na televizi Barandov, o tobě špatně mluvili. Ty nejseš král českého showbiznisu. E, to takhle nefunguje. My ti tu licenci nedáme. Říká, e, že ten kredit té důvěryhodné osoby toho normalizačního umělce mu zajistil tu možnost mít ty smlouvy s těma zahraničníma produkcemi. A když nebude mít ten kredit a budu o něm špatně mluvit nebo někdo jiný, prosím vás tak jemu uh, utrpí se škoda a utrhne čest tak prosím vás kdyby vás někoho napadlo tady vo fandovi janečkovi říct něco špatného třeba uh, uh, že uh, věděl že jsou disidenti a byl rád že jsou disidenti protože uh, si mohl dělat ten svůj cirkus a měl to dobrý u komunistů tak to nedělejte protože on by mohl mít utrženou čest a nemůže moc v tom pronajatým divadle mít ty muzikály, chápete? Tak, Fando, prosím tě, já slibuju, že o tobě jako oznámím králi českého showbiznisu budu mluvit pravdu a jenom pravdu, aby si nemusel ty licence vracet. Chápeš, Fando? Tak a teď prosím vás. Uh, důležitá věc. Tomáš Matonoha a Lucie Benešová. Uh, Tomáš Matonoha je český herec, který já jsem měl rád. Zářil uh, seriálu Comeback. Kde září, teď to přesně nevím. Já už ty seriály opravdu nesleduju, ale ten Comeback, ten se mi líbil. A taky hospoda, ale to sem teď nepatří. Tak. Uh, a on má za manželku Lucie Benešovou, která je taky herečka. Jo. Je to jako pěkný pár, to, to uznejte. Jo. A e, Lucie Benešová hraje taky v seriálu. Já nevím, v kterém, ale to, to je jedno. Mně to jde trochu mimo mě. A Lucie Benešová dala rozhovor, že e, by chtěla být v Playboy. Ne, ne, ona říkala, že by si to zopakovala znova. Že před lety tam byla a že teď by tam šla znova. A všichni říkají, je. A teď už jí bylo 45. A to. V Playboy 45 není to pozdě a ona říká, ne, není to pozdě. Tak prosím nás. Lucie Benešová je pěkná, chtěla by být v Playboyi, je to manželka Tomáše Matonohy a je to pěkný pár. To je všechno, co jsem vám chtěl říct, teda o těch dvou. Tak a teď další zpráva, ta bude hodná. Začal jsem fandou Janečkem pak byla neutrální o Tomáši Matonohovi a Luci Benešovi, teď bude hodná o Karlosi Vémolovi. Karlose Vémolu mám rád, i když ho teda zvlášť neznám. E, e, mám ho rád, je mě sympatický, je s ním sranda, dělá okolo sebe bugr a je to dobrý sportovec. A má manželku Lelu. E, a on, aby Lela si byla jistá Karlosem, tak si nechal vytetovat Lelu na ruku. A ona, aby on si byl jistý lelou, protože oni na sebe děsně žárlej. Jo, furt na sebe žárlej, já se jako nedivím. On je jako pěkný chlap, uh, holky se okolo něj točí. Co bychom si povídali, okolo boxu se vždycky točí holky. Já mám s tím svý zkušenosti. Taky jsem leta boxoval. Tak tak ona na ně žádlí, to je logický, protože nemus, nemůže být s, s ním furt. A, von on žádlí na ní, no, protože ona je pěkná baba a taky s ní nemůže být furt, když je na boxu. No tak ona, a, aby si von byl jistý lelou, tak si nechala Karlo se vytetovat na ruku taky. Takže takhle. Oba dva si můžou být sebou jistý. To, že se okolo nich budou točit holky a kluci, to asi jo jak jsem říkal, Karlos je pěkný, chlap úspěšný, ona je pěkná, baba, to určitě jo. Ale že by se někdy tyhle ty dva rozpoutali, odpoutali od sebe, tomu teda nevěřím ani náhodou. Takže nějaký riziko, že by si tam zase mazali ty hlavy, to tady teda opravdu není. To je všechno, co jsem vám o Karlosovi a Lele chtěl říct. Tak a teď další zpráva. Lucie Borhiová. Lucie Borhiová je moderátorka zpráv na Nově. A ona je hrozně známá a taky oblíbená. Já vydávám časopisy, lifestyleové časopisy, sedmička, exkluziva, a tak. A je pravda, že to je taková jistota. To je jistota. Když dáte Luci Borhiovou na titulku, tak máte jistotu, že se to bude prodávat. A ona si zvykla na to, že je královna. Je o sobě přesvědčená, že je nejkrásnější, nejlepší moderátorka, ale tak trochu to vychází z těch devadesátek nebo přelomu milénia, to je jasný. Protože tehdy zprávy na nově, ty měly sledovanost 3 miliony, 4 miliony, byl to fenomen. Teď už to tak není. Lidi za A na zprávy tolik nekoukají, protože těch novinek mají spoustu přes den na internetu. Jo. Večer těm zprávám na nově sedne ten milion lidí, ale upřímně, ani ne, jo. upřímně, kdyby milion lidí se dívalo na novu na zprávy za železného, to no tak pravděpodobně vyhází všechny, včetně vrátného. Jo. Teď může být nová ráda, když se ten milion lidí tam jako kouká. A ona tam má konkurenci. Ta konkurence se jmenuje Veronika Petruchová. Jo, to je jiná moderátorka. A teď jako tam probíhá takovej, taková dívčí válka. Ta Petruchová, Dělá s tou Borhiovou. Ona je asi o 35 ne, o, ne, o 35 let mladší, ne, o pár let mladší je ta Petruchova. A nová rozpoutala sama ze se, se sebou diskuzi, jestli ta Petruchová by neměla uh, nahradit tu, tu Borhiovou. Což je teda příšerná představa. jo? Nejhorší je, že tuhle tu diskuzi rozpoutala sama Nova. Jo? Jestli by to proklouzlo a tak, že by jako omladili. Ch chápete, ona Nova prodává reklamu. Jo? Ta televize funguje tak, že se lidi koukají na televizní pořady, v tom jsou reklamní breaky, a televize to chce udělat tak, aby při tom reklamním breaku, když vám běží ta reklama, vy jste nepřepnuli jinam. Jo? Abyste se koukali na ten break. Takhle, jestli se koukáte na ten seriál, to té televize je úplně ukradený. Důležité je, abyste se koukali na ten reklamní break, protože ten se fakturuje těm klientům. Čím víc lidí se kouká na ten reklamní break, tím víc ta peněz ta televize z toho má. Jo? A tím víc může natočit televizních seriál. A teď je tam problém. Ta televize nová, prodává reklamu eh, jenom eh, na takzvanou cílovou skupinu 15 až 54 let. Abych vám to vysvětlil. Když jste starší než 54 let, tak novu nezajímáte, protože to, že vy se koukáte na, na televizi, na reklamní break, když je vám víc než 54 let, to jim je jedno, to oni nefakturujou. To znamená, já jsem na hraně, mě je 53, a příští rok už novu nebudu zajímat. Pro mě nebudou vyrábět televizní pořady. Na mě se vyprdnou. Jo. Pravděpodobně, mají představu, že po 54 letech lidi dají všechny peníze, který vydělají, nebo důchod mladým, aby si pořídili novou sedačku, a sami už se chystají do rakve, jo, už nic neutrácej, nic si nekupujou, nekupujou si auta, nejezdí na dovolenou, nedělají vůbec nic. Já už jsem takový prostě stařík pro novu, který nikoho nezajímá. No jo, a to je ten problém. Nova má proto ty lidi, který tam účinkou hrozně mladí, i ty moderátory, i ty herce a tak, starý je nezajímají, protože na starý se koukají jenom starý. A ty nemají rádi, Nova nemá ráda starý lidi, protože se na ně nedá prodat reklama. Tak a teď je taková debata, jestli ta Borhyová už není moc stará. Jo. Na tu novou. Jestli lidi pod 54 se furt budou koukat na Borhyovou. Ona tomu holka jde naproti, ona se snaží, udržuje se, dává fotky v plavkách a tak. Ale je to nemilosrdný. Nova je nemilosrdná. A chudák Borhyová je z toho teď úplně vedle. No prostě ta televize Nova není pro starý. Jo. Oni si dělali z nás srandu, že tady natáčel musil ty nebezpečný vztahy jo, a soudkyně Barbara a soukup tady účinkuje a říká, Foj, ten Barandov je vošklivý, ten je hnusný. na něj kouká jenom starý a starý, ty jsou úplně méně cený, to jsou nuly, to jsou lůzři, starší lidi než 54 let, tudle, na ně se nedá prodat reklama. Tak, ta televize není pro starý. A Lucka, chudák, musí bojovat o místo a ještě k tomu o, o to, že vlastně už je jako na ně stará na tu novou. Tak. A další televize Prima. E, tam je hlavní hvězda Burešová. No a teď sami vidíte. Jo. Ale Prima prodává tu reklamu do 69 let. Jo. Neptejte se mě, proč do 69 Je to pravda. Do 69 let. Jo. A do 69 let, ten, kdo je starší 69 let, zase nezajímá primu a zbyde na něj barandov. A taková je realita. A oni mají jako hlavní hvězdu ne tu Borhiovou, ale tuhle tu Burešovou. Tak sami uznejte, že ona mladší je. Ona mladší je než ta Borhiová. To je vidět na první pohled. Jenže je těhotná. Což je taky docela sympatický, protože těhotenství bývá vyhrazeno mladým mladším lidem, do těch 40. Voty stojí i Nova i Prima. No a tak ta Budešová teď je těhotná a účinkuje v tom seriálu Zo a ona, ona, oni říkají, je, to, ona když teď bude těhotná a půjde na mateřskou a říká, že vlastně jí práce nezajímá, že chce mít forejta a děti a tohleto, co my budeme dělat, teď by se mohlo stát, že ty mladší lidi se budou koukat na soukupa na Barandově a ne na Borešovou na Primě. Co my budeme dělat? Líte, já bych slovy klasika to nechal být. Nedělejte nic, ono to nějak dopadne. Tak a prosím vás, teď další novinky ze života a díla, respektive z rozchodu Veroniky Žilkové a, a, a Stropnickýho. Stropnický je herec. Dobrý herec, hrál to na ní pěkně. <laughs> hrál ve Vinohradském divadle, tam dělal taky ředitele, jo, ten stropnický. A e, e, taky ve filmech a televizních seriálech a tohle. A teď Žilkový poslal mailem, že už ji nemiluje. A ona se vztekla a říkala, to není pravda, v tom musí být někdo třetí. Abych to zkrátil, Blesk vyinvestigoval, že ten třetí se jmenuje Horňáková, že dělá na té ambasádě v Izraeli. Tohle je ta Horňáková. Tak takhle. Teď jsme byli u srovnávání e, mladších a starších žen. Jo. Podívejte se Borhijovou a tu, e, tu Burešovou a tu, tu další moderátorku, jejíž jméno už jsem zapomněl tak když srovnáte modely, který si pořídil Stropnický, no tak ten to je mladší model, to je trošku starší model, oba dva jsou blondětý a, a, a tenhle, ten starší model je vždycky naprnutý. Já jsem viděl na televizi Stream, nebo jak se to jmenuje, Stream.cz, nějaký kuchařský pořád, kde řík, říkal ten, kuchař, který, který, který mu tam říkají Míra, jo, tak říkal, že u Sejra je to jako s ženskýma. Jo, u Aydamu. On mluvil o Aydamu, jestli 30% tuku nebo 45%. On říkal, že na vaření je vždycky lepší 30% tuku v Sejru Aydam. A říkal, u Sejra je to jako s ženskýma. Třicítka je vždycky lepší než 45. Tak takhle nějak rozhodoval Stropnický, jo, že ten mladší model, ta ta horňáková je lepší než ten starší model. A ty to má dva problémy. Starší model Žilková se ukrutně načuřila. A upřímně, vy se jí divíte. Po 20 letech manželství on jí napsal, že ji nemiluje. No bože, tak ji nemiluje. Takových lidí je. Po 20 letech manželství asi těžko můžete se budit v noci touhou po své milé. Že jo, to spíte. Nemůžete si říkat, já bez tebe nemůžu být, miláčku. já jsem znal, měl dokonce kamaráda, který v 90. letech, když, byl, když se nosí takový ty kufříky s papírama, pamatujete, dneska už se to moc nenosí, ale byly takový kufříky. Každý chlapík, manažer v 90. letech musel mít fialovou nebo takovou tu tweedovou nebo takový to sako fialový nebo červený nebo tak žlutý jo? a takový kufřík na papíry. Dneska už to není, ale kufřík. A on, když se ten kufřík otevřel, jo? tak tam měl papíry, takhle tam vyrovnaný tuštičky v tom kufříku a, na, a napsáno už si volal dnes domů? Takhle to tam měl napsaný, aby mu to připomnělo, že musí zavolat manželce. Tehdy nebyly mobily, tak už si volal dnes domů a on otevřel kufřík a volal, je, musím zavolat Janičce. Což znamenalo, že tu Janičku nemiloval. Jo. Ten známý se jmenoval Míla. Jo. A ji nemiloval, protože kdyby miloval, tak přeci to, že jí má zavolat, si nemusí psát do toho kufříku, že jo, to je jasný. Tak to, takhle to dopadlo s tou žilkou. A ona probíhá rozchodem, prochází rozchodem. Bohužel všechny ty fáze rozchodu dává na Instagram. A včera přišla s tím, že ten Stropnický by měl být zavřený až z černá. Jo. A zavřený a z černá by měl být z toho důvodu, že se dopustil protistátní činnosti. A to spočívá v tom, ta protistátní činnost, že prej ministerstvo zahraničních věcí má nějaký kodex, jako jak se mají chovat diplomati. A ty diplomati, mezi který Stropnický patří, protože je velvyslancem v Izraeli, se mají chovat tak, podle článku číslo 16 příloha B, že nemají navazovat vztahy osobní na pracovišti. Vztahem Osobním se rozumí i milenka. To, jasný. A tím, že si nabrnk tu horňákovou, se stropnický dopustil e, protistátní činnosti, a měl by být ze služeb diplomatického zboru propuštěn, nejlíp zavřen. Jo, On si Brnk horňákovou, která tam dělá asistentku jo, na tom velvyslanství, ta Horňáková. A, a, a Žilková objevila, že to je protistátní činnost a měl by za to být. Vyhozený. Znám lidi, kteří za tohle dostali měsíc ve vězení. Já si myslím, že by to bylo málo, že by aspoň do životí ten stropnický za to dostat měl. A teď uh, další celebrita, Denisa Nesvačilová. Denisa Nesvačilová je celebrita, je to herečka, která se proslavila tím, že hraje. No tak to, to je normální. Jo. Herci se proslaví tím, že hrajou. Oni většinou, jako, když hrajou dobře, tak jsou slavní. No, to je normální. Když jdete na konzervatoř hereckou, tak musíte počítat s tím, že na vás koukají lidi. Jo. A když jste dobrý, tak hodně lidí na vás kouká. S tím se musí nějak jako vyrovnat. Jinými slovy, ten, kdo nechce, aby na ně koukal lidi, nemůže dělat herce. To dá rozum. A ta nesvačilová teď učinkovala v televizi Nova. To je ta televize, která nemá ráda starý. Jo. Je, to je jednoduchý. Nemá ráda starý. A za starý považuje mě příští rok. Od 54. Takže ne, ne, vlastně já už bych na to neměl koukat. Jo. Tím, že na to budu koukat já, tak jim ostaršuju publikum. A to není správně. Takže já si myslím, že úředně by měli zakázat starým lidem od 54 roku, aby na to koukali. Jo. Protože pak jich zbyde víc na barandově. Takhle. A ta Nesvačilová je pro mladý, ty na ní koukali, vyhrála kolo tváře e, to a dostala prý za to 50 tisíc. Mně to přijde málo. Jo, Já nevím. Psali v bulváru, že prej za jedno kolo ty soutěžící dostanou 50 tisíc. A když jsou hodně dobrý, tak ještě trošku víc, třeba 70 tisíc. Mně to přijde jako málo, protože oni to trénujou celý týden. A pak je ten příjmej přenos neděli, ale celý týden to trénujou a, a, a teď je tam jako maskujou a tohleto. Mají tam nějaký ty, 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 ty učitele na, na, na tanec a na, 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 na zpěv a je, je to jako těžká práce. No, a ta nesvačilová tohleto absolvovala, vyhrála to kolo a dostala 50 tisíc. Předtím taky dostala 50 tisíc za ty předchozí kola. Jo. Takže má třeba 200 tisíc. A už to dotočili. Jo, to už, ono to je přetáčený. Takže už to jako dotočili, už to jako není. A, to. A, ona říká, že teď pojede do Afriky na dovolenou. Protože má tolik peněz. A říká, že doufá, že dojde zase takováhle nabídka na 50 tisíc. Já bych to třeba za 50 tisíc nedělal. No, to je to jedno. E, bych to na 50 tisíc nedělal. Já bych třeba nechodil s Claudí Schiffer. Vůbec ne. Ale to je jedno, protože ona mě vůbec nezná, Claudia Schiffer, že jo? A to je stejně chytrý, jako říkat, že abych neúčinkoval v tváři, no protože oni mě tam vůbec nepozvali a nikdy nepozvou a ještě neumím zpívat. No a tak zase takhle. Mohla by se jim zvednout celdovanost. No, vlastně asi ne, když jsem starý, že jo? No, necháme to být. Prostě Nesvačilová dostala 50 tisíc a chce do Afriky. A teď, když jsme u těch starých lidí, jo, tak no, nová si pořídila Aleše Hámu. Takhle, jako, hejte, jestli jim Borhiová připadá stará, tak proč oni si pořizovali Hámu? Háma přece je hodně starý oproti Jo. Uh, a nebo je starý, a přesto, že je tak strašně starý pro novu, ten Háma, tak ho mají rádi mladí. Protože oni potřebují, aby ty mladí se koukali na televizní breaky reklamní. V tvoje tvář má známý hlas. A z nějakého důvodu dospěli k tomu, že Háma jim přivede mladí diváky, který budou koukat na ty televizní breaky reklamní. Chápete? No, nechápete, to, ne, to nevadí. Prostě je to tak, že pro, pro novu jsem já starý. A Háma jim má přivést mladý. A donutili ho zařídit si Instagram. Hámu. Z zařídil si Háma Instagram, dává tam spoustu fotek, který mají nalákat mladý. Jo, jak jsem vám to vysvětloval s tou Bohyjovou, jo. J já nevím, uh, jestli tohle Háma naláká mladý. Ne nevím. Myslím si, že úplně ne. Ale zase mu zaplatí výrobce paštiky, kterou si dal na koleno, odhalený. Není moc sportovec, to je vidět. Jo, není. Moc neběhá, ale má paštiku a tu, ty mu za, zaplatí za to, že si ji dal na koleno. Ne, to není paštika. To je opalovací krém, aby se nám háma nespálil. Je, počkejte, to, to není paštika, ani v opalovací krém, aby se háma nespálil. On, háma kouká na, na to slunce a to není opalovací krém. To je žvejkací tabák, aby háma... Co vlastně se jako dělá se žvejkacím tabákem? To se žvejká a pak jste asi nějak světý nebo nevím. Prostě to dělá háma na Instagramu a má tím přilákat mladý. Nebo co, já nevím. Je, to, je, dneska mi to nejde, já to dneska nám dohromady. Ale e, budu se snažit. Včera jsem si tady na kole neštěstí e, vytočil dvě nešťastnice. Paní Janžurovou a Ivu Kubelkovou. O paní Janžurový já teda opravdu nic špatného říct nemůžu. Paní Janžurová je... E, takhle, e, to, to je těžký, jo. Paní Janžurová je... S herečka, která nemá konkurenci, a nikdy mít jako nebude. Ona byla nesmírně krásná. Ona je na televizních obrazovkách a už jako desítky let. Paní Janžurovi už je dost let, stále hraje. Ona, má, ona měla naprosto osobitou, osobitou, neopakovatelnou krásu. Možná byste neřekli, že v těch filmech s panem Peterkou nebo tak, že byla prvoplánovitě krásná, ale byla zcela nezapomenutelná. Víte, to je, to je taková ta žena, jejíž krásu si prostě pamatujete navždy. Jo. Já si měl vždycky strašně rád. Jo. Ona měla, ona je temperamentní, má nezapomenutelnou tvář, nezapomenutelný hlas. Je, je, je to prostě paní Janžurová. No. A, a o téhle paní říct něco špatného. Ona září e, e, v divadle e, nastoupila do divadla FX Šaldy v Liberci, ale to už je dávno. Pak mnoho, mnoho let, desetiletí byla ve Vinohradském divadle a pak několik desetiletí byla v Národním divadle, kde pořád ještě, ještě hraje. Samozřejmě už není v angažmá, už to nemá zapotřebí, má taky nějaké roky, ale, ale když vystupuje ve studiu 2, tak je vždycky spolehlivě vyprodáno. Tam dokonce vystupuje se svojí dcerou Sabinou, paní Janžurová. To dostala, jako herečka dosáhla všeho. Všeho. Ceny Tálie, Český lvy za filmový představení, Cena Tálie, divadelní. Těch dostala několik, samozřejmě za konkrétní hlavní roli i za celoživotní mistrovství. Dostala i Českého lva, což je fil, filmová a televizní cena. Dosáhla všeho, paní Anžerovou, já, já mám strašně rád. Obdivuji. obdivuji. Jednou, já ji viděl jenom jednou. A to, bylo, to byla premiéra divadla na Vinohradech. Já už si nepamatuju, která hra to byla. Hrál tam Otakar Brousek, mladší, hlavní roli. A já jsem paní Janžurovou, měl jsem tehdy od pana ředitele Tomáše Tefra loži. A, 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 a já jsem paní Janžurovou potkal na chodbě Vinohradského divadla. A moje partnerka Kateřina Brožová mi představila. A mě se jako opravdu, mi podklesly kolena. Jo? To je takový ty setkání e, s lidmi, který strašně obdivujete. E, já vím, sem do televize chodí celá řada, desítky, stovky, celebrit, politiků, já nevím co. A pak prostě potkáte paní Janžurovou a mě opravdu jsem měl slabý nohy. E, tak jsem ze sebe vykoktal do, do, dobrý večer pa, paní Janžurová a víc jsem ze sebe nedostal. Tímhle bych to takhle nějak ukončil, no. Pani Janžurová. A teď další, co jsem si vytočil, Iva Kubelková. Iva Kubelková, ona teď účinkuje v té tváři. Já vlastně nevím, co je. Já, já to nevím. Já už jsem tady o ní mluvil několikrát, já to fakt jako nevím. Ona se proslavila jako modelka a tu kariéru postavila na tom, že má pěkný prsa. To je pravda. Zúčastnila se různých jako soutěží nebo byla vyhlašovaná jako nejkrásnější prsa. Tohleto. A to, to jí tak jako lidi takhle vnímají. A ona se vlastně celou dobu snaží přesvědčit, že není jenom ta blbá modelka, která má krásný prsa. Jo, takže hraje různě uh, v různých televizních pořadech a, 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 a moderuje věci, taky v televizi moderuje a tak. A docela dobře. U mě byla jednou v instinktech, ona je hrozně jako sebevědomá, takže si jela svou a, a jo, je docela jako šikovná, retoricky šikovná, je, je jako dobrá. Teď učinkuje, tvo tvoje tvář má známý hlas, kde jako zpívá, tančí a převlíká se, taky docela jako dobrý. No. Akorát já nevím, jestli ona taky pro tu novu a, už není stará, jo. Jo, jak ta Borhyová. Tak já nevím, ono asi 40 už bylo, ona už na tu novu pomalu bude stará. Ta, takhle, aby jsme tomu rozuměli, dneska jsme u té novy, no tak ona jako za 10 let bude 54, takže je 44. No, to už má co dělat holka, že jo, to už máte jenom pár let a pak už na ně bude stará. Včera nebyla a dneska už jo. Teda tohle je hláška z filmu Ten svetr si nesvlíkej, Pamatujete si na to Zuzana Bidžovská, paní Janžurová a Petr Nárožný. Jaký Nárožný říká i vy Janžurový, můžeš vylézt tam nahoru. On hrál takového toho pedanta, jak měl všude různý schůdky a všechno měl srovnaný v tom malém bytě, v různých nástavových kříních. A on říká, skoč mi tam. A ona, ne, ne. A on, proč? Paní Janžurová na to. Hm? Už jsem stará. A on Nárožný. No prosím tě, ale včera si tam normálně proto šla a vylezla si potom tom žebříku a podala si to, tak včera to šlo a dneska už to ne. A ona, no, včera jo, včera to šlo, ale dneska už ne. Dneska už jsem stará. Tak a teď blázinec na Entou. Pavel Trávniček, jo. Pavel Trávniček se potýká... S, s různýma potížema. Ta nejhlavnější potíž je, že to vypadá, že je prasák. Jo, už čtyři ženy ho obvinili z toho, že si vymoch na nich sex jako pod záminkou nějakou je vták do herecký šatny a tam víceméně nějak tak jako násilně z nich si vylákal, vymohl sexuální náklonost Už čtyři ženy. Takže se potýká s policijním vyšetřováním, vostudou v médiích, je to jako nepříjemné. Je to zajímavé, že oni si toho vůbec nevšímají. Jo, Monika Trávničko a Pavel Trávniček, to je zajímavý, bizarní páreček. E, on si pořídil tu manželku taky v době toho Doremy, kde napadal ty ženy, kterým tehdy bylo třeba 16, 17 roků. V té době ty jeho manželce tam bylo taky 16 roků, ale tvrdí, že tam s ní nic neměl, že se s ní seznámil, až o několik let později, spomnět, ona ho celou život milovala, to už bylo 18, to už byla stará, stará, jo. Jako na strávnička stará, chápete, jako už jako na manželku, že by mohla aspirovat a chtěla mu dělat asistentku. No a e, takhle se dali jako dohromady. Tak ona pořádá koncerty e, s tím svěceným, to je houslista. E, houslista pořádá koncerty a taky jiný koncerty a taky pořádá představení v, s strávničkem. Teda takhle, ona to pořádá, strávniček e, to moderuje a ona je tam host. Jo, tak, takhle. A, a svěcený tam zahraje na, na housle. Takhle. A ten trávníček místo, aby nějak se snažil vysvětlit, že není prase, že není násilník, tak vyhrožuje médiím, teda ten jeho advokát, jo, ten jmenuje se Suchý, ten advokát vyhrožuje médiím, že kdo bude říkat, že trávníček je prase, že ten jako se ze zlou potáže, jo? To je stejný jako ten Janeček, jo? Kdo o něm řekne něco, nevo, co se mu nelíbí, jo tak ho poškozuje, protože on chce provozovat ty muzikály a nesmí nikdo říkat, co se mu nelíbí na Janečkovi. Rozumíte? Tak tenhle ten trávníček taky. Kdo o něm řekne, že je prase, ten se ze zlou potáže. A do toho dává bizarní rozhovory o tom, že má Rolls Royce. To, to nepochopíte. V době covidu, Oni prodávali přes internet věci po svým synkovi, což je normální, protože děti rostou, že jo? Děti, děti, jako rostou a, a, ty věci, který, z kterých vyrostou, s těma se dělá to, že buď je dáte příbuzným sestře švag, švagrový nebo nebo bratrancovi, který má taky děti a ty to donosí, jo, to se normálně dělá. A nebo když takový lidi nemáte, tak to prodáte přes internet, a nebo to dáte třeba dětskému domovu. Jo, tak to a ten, to se takhle dělá. A ten trávniček s trávničkou, to nedali dětskému domovu, nebo na charitu, nebo tohle, ty to prodávají, jo. Což už jsem tady kritizoval, protože to je takový divný. Uznejte, že to je divný. Jo, když jste teda bohatý člověk, slavný herec, tak ty věci po vašem synkovi by, by, normálně měli dát jako dětem potřebným, že jo. No ale oni to jako prodávají. A, a, a do tohohle toho se chlubí tím, že má Rolls Royce. To nepochopíte. Prodává botičky po svém synovi, aby měl peníze za ty botičky a má to má Rolls Royce. A ještě vypráví o tom Rolls Royce, že je teda starší ten Rolls Royce. Ne, že novej, to by stálo moc, ale že je starší, že v něm rád jako jezdí. A ještě vypráví, že prej v tom kufru jezdila mrtvola. Že prej to koupil od nějakého eh, anglického poslance, který tenhle ten Rolls-Royce jako měl. A, a ten vozil v, v kufru mrtvolu. Jo. Tu mrtvolu našli, pohřbili, eh, toho poslance zavřeli a trávníček od nich koupil ten Mercedes. No tak teda Mercedes, ten Rolls-Royce. No tak hlavně, že to víme takhle, jo. Hlavně, že to víme, protože takhle, co by jsme dělali, kdyby jsme tohle to o Trávničkovi nevěděli. Tak a prosím vás, novinky o Iloně čákoví, jo, ta se pravděpodobně zbláznila. To je jako vidět. A nebo v ní jako vyvstaly vlastnosti, které dlouhodobě tutlala, jo. Jo, že, že je jako taková extremistka, nebo že není zrovna jako inženýrka, rozumíte. E, tím narážím na její politickou kariéru. Ona opravdu kandidovala do parlamentu, ale jako z, za hnutí volný blok, což je hnutí toho blázna, co vytrhával ty pultíky e, v poslanecké sněmovně a, a, a teď nosí tričko Superman, protože fandí Putinovi jo, a takovýhle. To byl ten cvok a t, ten se líbil Čákový. Ten volný, ten poslanec, ten celý byl Čákový, tak za něj kandidovala s Bobošíkovou, Bobo, taky tam kandidovala. Bobo Čáková a volný, Svatá Trojice. Ale naštěstí je teda nikam nezvolili, ale ta Čáková se odkopala, že není normální. Ona, nebo že je úplně mimozní, že je prostě Pytomoučka, politicky pitomoučka. rozumíte, to nám říkám, že je pitomá, jenom politicky pitomoučka. Ona dokonce říkala, že nad Brnem kroužilo letadlo, Brně, jo, který roznášelo covid, jo. že to bylo takhle, že američani poslali letadlo, který kroužilo nad Brnem a rozhazovalo tam covid. Jo. Pravda byla taková, že opravdu to letadlo tam kroužilo, ale nerozhazovalo covid, ale čekalo na, na povolení k přistání, páč byla mlha. Jo. Takhle, to, takhle to bylo. Tak Čáková je takhle politicky. Jo. A teď stá se jako úplně se taky jako zbláznila s tím, v Jo, když se podíváte, jak ona holka vypadá, no už vůbec ne, nehejme tou pusou, a to se jakhle botoxovaná. A i ta, no, je to teda, je to jako hodně, jo, je to hodně. Já nemám nic proti plastickým operacím, tak to je stejný jako před 20 lety nebo 30 lety měla spousta lidí jako skažený zuby, jo? nebo měla tady zlatý zub, nebo jeden chyběl, jo? nebo měli zubní kámen a takový. A to jsme jako viděli, jsme říkali, no, ale každý desátý takhle to měl, jo? protože byla taková ta zdravotní péče na pojišťovnu, tak toho zubařetu a malgánovou blombu, když nás byl zub, ale jinak si to jako ty zuby žili svým životem. A když jste je nečistili pořádně, tak jste dopadli jako většina lidí, že ty zuby nebyly nic moc. Jo. Dneska samozřejmě to už je úplně někde jinde a uh, mít vošklivý zuby, když vystupujete, veřejně je takový divný. To spíš svědčí o tom, že na sebe nedbáte, že jo? No, protože dneska už si to může zařídit každý. něco to stojí, ale jako, no, rozumíte. Čáková má hezký zuby a ta, ty plastické operace, to je stejný. No tak jako když někdo herečka nebo zpěvačka nechá si trochu vyrovnat vrázky nebo upravit pusu, no, tak já proti tomu vůbec nic nemám, jo. Tak vystupuje veřejně, tak chce, aby byla pěkně. No ale to, to, tohle už je skoro jako nehoráznost, Čeho? Takhle nějak, no. Pojďme si vytočit dva... Nešťastníky na, na, na zejtra. Je, to asi bude. To asi bude. Do koho se pustíme? Do ko... Ano! Jo, Josef Melen a Fanda Janeček. Fanda Janeček. Král českého showbiznisu. Těsně. Jo, protože kdyby padnul bankrot, tak to znamená Fanda Janeček. Ale protože padla... 22, tak to neznamená Fanda Janeček, ale Jitka Čvančarová. Tak se zítra budeme věnovat Jitce Čvančarový, což je česká herečka. Já proti ní v zásadě nic nemám, dokonce jsem ji jednou viděl. To je ale velký štěstí, veliký štěstí. A devítka je Marek Lambora, ale toho jsem měl včera, no tak ještě jednoho. Marka Lamboru se neviděl, ale teď nám na... padla dvanáctka. Jakub Kohák, to je dobrý. Pustíme se do Jakuba Koháka a to je pro dnešek úplně všechno. To zase bylo.